A cena spolku do Stislušovice byla odstartována. A na místě startu tam to bylo docela divoké. Zaváhali tam Treasure Rock a pravděpodobně Anička. Tuto chvíli, koně máme v prvním oblouku, celkem budou absolvovat téměř 1,5 okruhu v čele dostu Alexander, Last Operasong na druhém místě. Koně se poprvé představí v prostoru cílové rovinky. Na třetí pozici Sweet Vendom, na bariéře B-Man, z vnějšku potom první dáma, následuje Maková panenka, mezi nimi Riverside, dále Azdar, Urbi et Orbi, Treasure Rock a Anička. Alexander ze stáje Těchov s Danielem Vyhnálkem udává tempo dostihu, Oněgy na druhém místě, dále Last Opera Song a Azdar, první dáma B-Man na pátém, šestém místě, následuje Riverside, Urbi et Orbi a dále potom Sweet Vendom, Treasure Rock a Anička na poslední pozici. Necelý okruh do cíle. Koně mají za sebou téměř polovinu z dostihu a Alexander stále cválá na první pozici, Oněgy na druhém místě. Společně s Oněginem je tam ještě Last Opera Song, lepší si pozici Azdar, který se v tuto chvíli posouvá na druhé, třetí místo. Je tam první dáma B-Man na bariéře, dále Urbi et Orbi, Maková panenka, Sweet Vendom a dále Treasure Rock a Anička. Stále hodně vyrovnaná, minimálně desítka koní, protože mírně ztrácí právě dvojice Treasure Rock a Anička. Alexander od startu ve vedení, na druhé pozici Last Opera Song a třetí Azdar. Urbi et Orbi a první dáma, to je vedoucí pětice, potom s osupem zhruba dvou délek zbytek pole. Koně máme v prostoru cílové roviny, stále Alexander na první pozici, Last Opera Song bude útočit vnějšku a při bariéře je tam první dáma, ještě se nevzdává, Maková panenka, B-Man, Urbi et Orbi, Alexander stále cválá na první pozici, Alexander a první dáma, to je souboj o vítězství v dnešním šestém dostihu. Alexandra první dáma, kdo bude třetí? Urbi et Orbi. Alexander první na druhém místě, první dáma na třetí, potom Urbi et Orbi, Last Opera Song a Maková panenka, B-Man, Treasure Rock a na posledních pozicích potom Oněgin, Sweet Vendom a Riverside.